Ahoj a všichni, vítejte u dnešního videa. Já jsem si pro vás dneska připravil něco se značkama, které jsou ve svojí flopéře. U kterých to prostě už není úplně to, co to bývávalo. Je tu plno produktů, který miluju, a taky některý, který jsem vůbec nikdy nepoužíval a dneska se chci naladit hodně do takového glamorous, nude, bohyně, kočka, jo, prostě líčení, jako jeden prostě. Let's go. Dneska budeme kočka. Vidíte tohleto? Jo, za to můžou kluci. A proto říkám, že make-up je hodně lepší, takže pojďme se pořádně zmalovat. Jako první si vezmu tenhle ten korektor od Urban Decay. Myslím si, že mě nenapadne jiná značka jako velký kandidát pro tohle video než Urban Decay. Koukejte na ten odstín, je to úplně šíleně světlý, protože mě to někdy přišlo, mám pocit, v nějakým PR balíčku nebo něco takového. Urban Decay je kategorie asi sama pro sebe, protože já jsem nikdy za moje žití na této zemní kouli neviděl značku, která by takhle ohromným způsobem upadla. Naprosto ikonická značka, která měla i tuhletu paletku, která změnila, si dovolím říct, historii make-upu a paletek prostě navždycky. Tohle to byla ta paletka. Nějakou dobu se prodávala v český Sephoře. A teďka nic? Oni by měli prostě někoho za to zažalovat. Když se řekne Urban Decay, už si nevzpomenete na super paletku, ale vzpomenete si na řadu paletek, které se jmenovaly Naked. A vlastně ani Naked nebyly. Teďka vydávali Naked poslední nějakou paletku, která byla barevná, dobrý, aspoň něco. Pod rukama mi prošlo tolik Nakedek, že tolik Naked chlapů ani nezažiju za celý život. Jdeme na tvářenku a ta je od Fenty Beauty. Mám pocit, že poslední dobou už to není úplně ono. Přitom tahle tvářenka je úplně skvělá. A nikdy mě nesklamala, přijde mě strašně cute. Když to vezmu z produktového hlediska, tak mně přijde, že už se stalo poměrně víckrát, že vydali něco, co úplně ty lidi nechtěli. Když teďka zmíním posledních pár produktů, začnu asi u rtěnky, která byla tekutá namáčecí. A ta byla OK, ale nic úplně wow. Další produkt je za mě řasenka, protože ta mě jako spíš tak jako slepí řasy a nic extra pro mě nedělá. Každopádně ta se docela dost dobře prodává tou cenou, že není tak vysoká, 490 korun, potom vypadá v Sephoře ta cenovka docela fajn. Každopádně za mě jako nic moc ta řasenka. Viděl jsem i na kamarádkách, že se třeba obtiskávala, takže jako OK, nevím, zase nepotřebuju. Ta tvářenka je dokonalá, je to odstín Dracari Drip. Vyměním ho teďka za krémový bronzer, spíš konturu, protože tohle je odstín Ember a stačí opravdu maličko, ať to s ním nepřeženete. Řekl bych, že ani tohle to není můj jako nejoblíbenější produkt celkově. Škoda, že tyhle ty dva produkty nemají úplně totožnou krémovou konzistenci, tohle to je víc takový olejový, tohle je o hodně lepší. Ale k čemu se chci teďka hlavně dostat, jsou jejich novinky na oči. Oni vydali teďka krémový stíny na oči v tušce. Takový ty jumbo tušce, jo, že si to vysunete, nanesete, rozmažete a jdete. No cashby. Můžu s klidným svědomím říct, že je to nejhorší produkt, který jsem od té značky vyzkoušel. Sem tam mám možnost vyzkoušet vzorky, než jdou ještě do prodeje. A to teda bylo velký překvapení a nemoc milý. Protože já jsem si zkoušel na sebe ty matnější a myslel jsem si, že si nanesu, hezky si to rozmažu, bude to rychlovka. No, tak tohle to ne. Mě ty matné barvy zaschly fakt jako do 5 sekund, to se nedalo rozmazat. Trošku přidám takhle tvářenku. Dotejka na pudr, tak aby mi tam něco zbylo. Teďka jdu na setující pudr, taky Fenty Beauty. Takhle si trošku nanesu na houbičku, zapracuju do houbičky o ruku, ať nemáme úplně velký přebytek pudru. Tenhle ten pudr funguje velice dobře, rychle. Není úplně potřeba, abyste ho dávali na ten obličej v nějaký velký vrstvě a nechávali ho tam dlouho, jinak dopadnete s krusty dusty facem a budete takový jako velmi suchý, matný. Já už teďka si připadám trošku zbytečně moc matně, ale nechám tomu chviličku. Za chvilku to trošku rozvolním pod a teplo, takže to bude akorát. Fenty Beauty má výhodu v tom, mimo teda Rianu, že působí velmi tak jako fresh,
že mají takový streetový styl a je to novodobý, není úplně tolik značek, který by se prodávaly třeba v Sephora nebo takhle, který by vypadaly takhle. A je to fajn, když si chcete udělat někde radost třeba něčím jiným, co vypadá trošku jinak než takový ty klasické luxusní produkty. Ale pokud to půjde s těma novinkama takhle dál, tak si myslím, že za chvíli jim bude stačit tolik, aby byly ve flopéře. Co si naopak myslím, že by tahle značka teďka měla dělat a na co se soustředit, je dávat lidem produkty, které oni opravdu chtějí. Nemám úplně pocit, že by fanoušci Fenty Beauty teďka vyžadovali a nutně potřebovali oční stíny v tušce. Proč? Za prvý, jejich produkty na oči nikdy nebyly úplně to ono. Oční stíny, oční tušky, to stejný. Ty vysouvací ještě jdou, ty ořezávací byly naprosto hrozný. Takže když potom přijde novinka, oční stíny v tušce, tak si říkáš, nepotřebuju. A ještě k tomu, když vám řeknu, že byly fakt jako nic moc, tak byly fakt nic moc. Kdo používá Fenty Beauty, tak většinou vyzkoušel něco na rty, co ho zaujalo. Třeba jejich lesky, rtěnky a něco, co už se prodává delší dobu a je jejich bestseller. Například si myslím, že by opravdu dobře se prodávaly jejich tušky na rty. O to si lidi píšou snad už 2 roky a Fenty Beauty není schopný vydat tušky na rty i k potenciálně novým produktům, který uvádějí na rty. Jak byl ten Super Bowl, tak uváděli ty rtěnky tekutý a k tomu se vybízelo mít prostě linery na pusu. Další věc, mají velkou díru v portfoliu pro někoho, kdo má suší pleť, chce jemný make-up na sjednocení nebo i full glam, nic tam nenajdete. Máte tam klasický matující vzhled make-upu pro filtr, který je jejich vlastně nejznámější. A potom teďka aktuálně Ease Drop, který jako on je jemný, to jo, ale on dělá furt matný vzhled, ono rozostřuje, není to něco, co by vám dalo glowy efekt. Vydali teďka make-up v tyčince. Teďka se možná leknete, protože jdeme na tento produkt. Já jsem měl vždycky velice rád tuhletu pomádu od Anastasia Beverly Hills. Myslím si, že spoustě lidem připomíná docela noční můru, protože většina lidí po téhle pomádě vždycky skončí s 2 takhle jako střechama, prostě orel, chápete? Ale musím říct, že tahle pomáda, koukejte, jej mám od roku 2019, asi už je prošla, ale ona furt jako jede. Vždycky trošku jenom jako navlhčím a ona i bez toho by jela. Jo, já to schválně zkusím. Dost pomáhá to, když si tyhle ty pomády potom vždycky dáte na stůl, když je používáte takhle a nebudete je mít otevřený, chápete? Já jenom to obočí vytvaruju. Každopádně tahle ta značka měla strašně velký hype u nás aspoň v roce 2017 a myslím si, že to skončilo rokem 2018. Tahle značka byla snad v každých tutoriálech, co jste viděli na YouTube. Každý říkal, že jejich paletky byly to nejlepší, co dokážete najít. Všichni si asi pamatujeme, kdo sledoval tyhle videa v tomhletom období, že velký rozruch vyvolala paletka Subculture. V té době jsem ještě nebyl někdo, kdo by úplně aktivně používal tuhletu značku, protože jsem neměl žádný peníze na make-up. Ještě jsem dodělával střední školu a řekli jsme si, jo, ty stíny jsou nejlepší. Každopádně nedávno jsem sáhl po paletce Modern Renaissance a potom byla ještě jedna. A musím říct, že to nebylo úplně ono. Prostě ta receptura nebyla tak dobrá a já teďka dokonce věřím tomu, že ta Subculture byla opravdu jako nic moc. Jako člověk, který má rád jejich stíny a vyzkoušel jsem pár jejich paletek a objektivně to jako srovnám, tak třeba tohle to je jedna, si myslím, z nejlepších, co oni měli skrz matnou formuli. Tohle to byla Jackie Aina paletka. Tahle hnědá, to jste dali tuhle hnědou na víčko v téhletý palbě a dokázali jste ji rozmazat prostě úplně roztracená. A když teďka šáhnu do paletky tý Modern Renaissance, nebo co to bylo, nebo nějaká hnědá, ne hnědá, taková žlutá paletka, byla tam hnědá, čokoládová, černá a takhle, tak když jsem to nabral, tak to bylo strašně suchý. Prostě nemyslím si, že to bylo úplně to nejlepší, co se dá prostě sehnat teďka už vůbec. Ono se to zase ty stíny všechny posunuly prostě na jinou příčku. No a značka Anastasia Beverly Hills prochází docela statečně flop érou, protože já si pamatuju, že oni jeden rok vydali asi za sebou 10 paletek a prostě přehltili ty svoje fanoušky paletkama,
který už moc ani jako nechtěli a najednou nic nechcem od tebe. Ale musím říct, že jejich produkty na obočí si drží furt svoji kvalitu. Teďka můžeme jít na oči a mám tady paletku od Too Faced. Tohle to je ségra od jejich paletky Born This Way původní, která vypadá teda aspoň takhle z dálky docela dost podobně. To strašně páchne. Ne, že by smrdila ta paletka, ale ona je prostě tak přivoněná. Já tohle to na těch Too Faced stínech fakt nemusím, protože jo, voní to jako čokoláda, ale no, kdyby aspoň jako čokoláda, ale tohle fakt voní, jak kdybyste do toho vylili nějakou květinovou voňavku, fakt se mi to nelíbí. Naberu si první něco takovýho. Jsem na to zvědavej, protože ta paletka původní Born This Way nebyla nic moc teda. Pigmentovanost se zdá, že je fajn, ale upřímně radši já ti dělají paletky pigmentovanější, než víc vonitý, jako tohle to je fakt extrém, úplně mě z toho začala bolet palice. Budu takhle pokračovat do toho tmavšího. Tohle se zdá aspoň jako pigmentovaný. Ale musím říct, že poslední dobou na stíny, který jsem sáhl v posledním minimálně roce, no možná roku a půl od Too Faced, tak jsem nebyl úplně nějak nadšený, protože ty stíny byly polovičatě pigmentovaný, odstíny lesklý, nebyly nic moc. Za mě je tahle ta značka v totální flop éře, protože oni hlavně si myslím, že úplně neovládají dobře svůj marketing a co se snaží tou značkou jako sdělit vlastně světu, nebo jaká je vlastně jejich estetika, protože oni jednou vydají paletku, která vypadá takhle, že je to takové elegantnější a po druhý vám vydají paletku, která vypadá jak pro děti a takhle to strašně střídají. A už jsem si všiml u spoustu lidí, že prostě mají podobný názor a že se jim to vlastně moc nelíbí. Že už to ani nedává takový ten pocit toho roztomilého make-upu a na to si myslím, že byli docela machři dřív, že tohle to fakt dobře uměli, ale teďka už je to na takový ty hranice, že už si říkáte a tohle to je jako luxusní značka kosmetiky. Teďka si nabírám to nejtmavší. Co se týče rozmazávání a pigmentovanosti, tak zdá se mi, že tahle ta je o hodně lepší než ta jejich Born This Way právě první. Ta se o sebe tak jako divně dřela a nebyla nic moc. Tohle se ztrácí moc hezky a nemám úplně proti tomu půlku slova. Ale ty vole, ta vůně, to je strašný. Stíny vůbec nepráší jak v palece, tak ani na víčku a neopadává to nikam. Nevím, no, posledních pár let mě přijde tahle značka prostě bez nápadu a jejich skandály k tomu moc úplně nepomohly. A je to přesně o tom, že tahle ta paletka se jmenuje Born This Way. Protože těží zejména, kterou má jejich make-up Born This Way a tahle ta řada na pleť. A mě tohle to prostě nebaví, když se všechno jmenuje Born This Way, když se všechno jmenuje Naked. Born This Way make-up dává smysl, protože to má říct tu story, že někdo se narodil s takovou pletí, kterou si vlastně nalíčí. Zkusím se nabrat tenhle oční stín. Dám se takhle po pohyblivým bíčku. Tohle se spíš dá jako takový topry na oční stíny. Já nevím, jestli to bude vidět, ale ono to tam nemá jakoby takový ten máslový základ. Ono to spíš jenom tam hází takový třpitky na to. A je to škoda, protože jeden by mohl být jako víc třpitivej, klitrovej, nebo jak to říct, a druhej s takovým tím odrážecím metalickým efektem. Ale tohle to má v sobě hodně šimru, ale nemá to moc toho základu. Upřímně jsem rád, že tu paletku zavírám, protože teďka si chci orámovat oči a vezmu si na to tuhletu linku od Fenty Beauty. Ta je takhle hnědá, není úplně černá a já s tímhle jejich typem linek mám docela love-hate relationship. Já totiž moc nemusím tu jejich černou a naopak tuhle hnědou mám teda dost rád, protože mně přijde, že ona líp drží než ta černá. A hlavně se mi líbí, že to není hnědá, která by byla extrémně tmavá, ale prostě je to hnědá hezky, že jde výrazně vidět, jaká to je barva. Mám ji hodně rád a ke konci oka udělám linku s touhletou od R.E.M. Beauty. Není to úplně moje oblíbená linka a upřímně ani značka, protože mě nějakým způsobem prostě to nepřerostlo k
srdci a neřekl jsem si na ní úplně wow, tak Ariano, ty jsi mě úplně jako teďka odřádila. Ani se mi s ní úplně nepracuje tak precizně, protože ona má ten hrot takovej jako zvláštně zastřižený, že je docela krátký a potom se dost ohýbá. Takhle trošku prstem jenom propojím, aby to šlo z tý hnědý do černý. No to je přesně o čem mluvím. On se ten aplikátor potom začne tak blbě táhnout. Jdeme na řasenku, kterou si myslím, že jsem nikdy neskoušel a je to Kind and Free od Rimmel London. Tahle značka si myslím, že je docela v takový jako flop éře. Tahle ta je docela nic moc. Ještě před rozjasňovačem si vezmu tenhle ten pudr od Makeup Forever. To je značka, která si myslím, že zažívá už jako pár let zvláštní prostě rozpoložení, protože já si pamatuju, že ještě předtím, než jsem začal natáčet, tak každý byl poprděný z Makeup Forever. Já si ho takhle vezmu, je to takový krycí pudr, takhle trošku si začistím pod očima. Viděl jsem tolik videí, kde lidi vyprávili o tom, že prostě šli pomalu čekat řadu na nový produkty, nebo když se vydali novinky, takže běželi do Sephory a kupovali to i u nás v Čechách. Vždycky slýchám jenom historky o tom, jak Makeup Forever měl úžasný monostíny, že jste si mohli se skládat všechno možný. A teďka, když jdete do té Sephory k Makeup Forever, tak je to prostě nic moc, je to strašná škoda. A já mám pocit, že se s nima stalo něco podobného jako s MAC Cosmetics. Prostě jakým se způsobem, když se tam jdete s tím nalíčit a měl bych někomu udělat full face z Makeup Forever, tak to dopadne skvěle. Já neříkám, že ty produkty nejsou dobrý, ale prostě tam chybí takový to wow. Vůbec ty značky nejde cítit, že by třeba někdy v té jejich historii začínaly na body paintingu. U nás aspoň tím portfoliem teda vůbec ne. A myslím si, že prostě nejsou úplně moc populární. Celá ta značka je postavená na takovém tom, že to vyvíjejí make-up artisti, že je to pro make-up artisty a tak dále. Ale prostě pokud někdo třeba neví, že je to dobrý a že má potom mít a není mu to doporučený, tak si myslím, že ani z toho stojanu prostě nejde úplně poznat, že by to byla nějaká wow, super značka pro make-up artisty. A jejich sortiment s linkama je pro mě naprosto podprůměrný a to u nás v Čechách máme všechno, co je dostupné v zahraničí. Ty linky jsou prostě nic moc, nenajdete tam různý tvary, je to prostě takový jako teďka na bodě mrazu a je to značka, která ona ani nedělá nový věci. Oni prostě vezmou starý koncept produktu a jenom ho přetvoří do tohle roku, což ukazuje jakýmsi způsobem, že jsou kvalitní ty produkty a že jsou spolehliví, že je mají lidi rádi, že ty make-up artisti a lidi se proto vrací. Chápu to na jednu stranu, není to úplně taková ta trendsetter značka, ale bývávalo to lepším a to vám řekne spoustu lidí. Trošku jsem si vybudoval tímhle s tím pudrem tady krytí, na co jsou opravdu dobrý. Ale musím říct, že tenhle ten produkt je přesně ten, který se znovu vydal, protože předtím ty pudry byly taky a zdaly se mi předtím lepší. Jinak mimochodem jsem na to používal tuhle 108, tuším, jejich štěce jsou naprostý nebe. To jako bych si klidně přál k Vánocům dostat celou sadu, to by mi vůbec nevadilo, ty jsou opravdu senzační. Takže jo, Makeup Forever je kvalitní, mají prostě svoji doménu, víme proč jsou dobrý. Za to Kylie, tak ta je úplně v prdeli. To, co se stalo s tou značkou, je fakt hrůza. Já jsem nebyl toho ani předtím nějaký velký fanoušek, ale co teďka vám to dává za pocit, to je prostě pocit nicoty. Tenhle ten rozjasňovač musím říct, že je teda úplně boží, jako tam vůbec není o čem. Ta kvalita u tohle produktu tam je, ale třeba slyšel jsem, že jejich bronzery jsou prostě fakt jako nic moc a že je to strašně předražený. A když jsem se byl podívat naživo v Douglasu na tuhletu kosmetiku, tak tam měli umělý řasy. To vypadalo jak Essence. To vypadalo jako Essence. Ale pozor, musím říct, že si docela všímám, že záleží na aplikaci, jaký si zvolíte štětundu. Tenhle ten je od Mario, je takový víc fluncavý a není to úplně ono. Jsem spíš jako klidně zvyklej
Kde to mám? Bral jsem tenhle ten předtím na tvářinku, ten nejdyž tak od Essence, nebo od Catrice? Essence. Jako dají se tam taky najít docela někdy dobrý štěce. A přijde mi, že to dělá lepší takovou vrstu uhlazenou, takže někdy pozor na tohle. Vezmu si ještě tenhle ten rozjasňovač od Fenty. Wow. Já myslím, že hlavní problém Kylie Cosmetics je to, že nejde úplně cítit, že zatím stojí Kylie Jenner. Hlavně od doby, kdy Kylie prodala, tuším, buď nějaký procenta, anebo celou tu značku pod Estée Lauder. Od té doby to je fakt nic moc, ale dočetl jsem se, že se jí snaží odkoupit zpátky. Mám tady ještě nějaký produkty Narty a dneska to fakt bude nude. Takže si vezmu tušku Make Up Forever. Aspoň vím, že mi teda nikdy nezruší, protože vydávají furt to stejný. A lehce si orámuju takhle rty. Na to už jste určitě ode mě zvyklí, je to odstín 506. Tak a teďka otázka do éteru. Je NYX Cosmetics ve flop éře? Na to mi dejte odpověď, protože já se obávám, že lehce se tam jako dostáváme. Jo, a ještě předtím jsem chtěl ježiškote. Ještě si vezmu trošku peeling na rty. Abych nedal dolů tu konturku, ježiš, to jsem ho dělal době. Nevadí? Tenhle ten byl strašně fajn od Frank & Body. Taky značka, která teďka tolik už není k vidění v Sephoře, ale dřív jako byla dost. A tenhle peeling byl úplně úžasný. Je to takový ten cukrovo-kávový peeling. NYX je značka, která pro mě na začátku YouTube, na začátku toho, kdy jsem se začínal líčit, byla ta značka. Je to asi i z toho důvodu, že to nebyla tak drahá značka, ale všichni se asi shodneme, že to v posledních pár letech šlo nějakým způsobem do takového směru, že teďka je to spíš o takových kolekcích k filmu. NYX a Barbie, NYX a Avatar, ale přednedávnem jsem ve videu jednou zkoušel tyhle ty rtěnky. A mě strašně zaujaly, protože na jedné straně máte část, která je vlastně matná a potom lesklou část, kterou nanesete na to a ono to opravdu drží fakt dobře. Není to úplně jak takový ty dermakolky, který vám to tak jako zvlhčej. Nepřijde mi, že to dělá úplně to stejný, tohle je fakt něco jiného. A taky jsem zkoušel i Maybelline, takový tertinky, to jsme společně taky zkoušeli na videu, který mají být lesklý a vydržet. Ale tohle mě přijde o level výš. Vzal jsem docela tmavý odstín, tak uvidíme, jak to bude. Jo, to bude docela tmavý, ne? Ale to je jedno, já to tak trošku omáznu. Je to odstín... Nevím. Klasika, nevím. Je to odstín nejspíš 0,6. Krásně se nanášejí. Pigmentovanost je úplně bombastická. OK, wow. A teďka vezmu tu druhou část. Koukejte, co to dělá. Ale teďka, když dám na to toto. Tak už si to neznám. Já se vezmu ještě úplně malinko tohohle Fenty Beauty odstínu Fenty Glow. A ten dám jenom takhle na střed. Protože proč ne? No já myslím, že máme hotovo. Vampír trošku, protože nám dneska vlastně bronzer úplně, tak je to docela vibe teďka. Jako, Já dneska asi se cítím na takovej wet look, něco takového. Z produktů, kterýho jsem nejvíc na váškách, je tahle paletka, protože na očích se mi zdá fakt hezká, ale... Ale ta parfumace, pane bože, proč? Rtěnka je fakt boží 0,6, ale jak už to u mě znáte, tak všechny produkty najdete vypsaný v popisku videa. Těším se moc příště.